Jak se vám jelo dnes na běžkách? Hezky, bylo to fajn, jezdila jsem po pěšinách lesních, bylo tam hodně sněhu, tady už teda to je horší, na ty Hradečnice, jinak dobrý. Dobrý den, je to krásný, chtělo by to ještě 5-10 cm připadnout, tak bude to ideální. Potřebovali jsme uspat děti. A je tady klid a dobrá trasa. Den, no, užívám si to úplně náramně, protože když se mi to stane, abych tady někde pár metrů za městem měla takovýhle sněhový podmínky, takže jsem vyrazila, dokud ještě trošku toho sněhu je.